Nadia, vůbec co na práci. Mají si to on nebyl u nás. On nebyl. On byl nějaký rychlej ty pičo. To byl zhod. Jasně, no. Ale jinak to, jak mají většinu. No. No, zkusí to. Že už si fotbalisti jsou chytrý. To je. No, titul a chytrost něco jiného. Já mám ale poctivý komunistický titul. To byl nějaký ex-titul. Ale kdybys to dal dřív, ty vole, tak si nemusíš nadávat. Kdyby čáně chodil za gardu, tak ví, jak se chci s ním chodit. To už rozehrál, jako jo. On se snažil. Jedna z instituje, existuje institut o starším, takže když půjdeš doktorovi, on se jenom rozeběhne, on ti řekne tě 40, on ti za gardu. No to takhle, v základu není, to je jasný. Ale... takhle. Takhle, možná přes buky, aby se tam dostal. Golmanů máme mraky, ale jenom jednu kvalitu. Hele, Stewart má problém. Řeší, jak se tam dostali, to je vedeřený. Hele. Ty ještě to jsou... ty vole, ještě jsou oký dřeváce, ty vole, musím se dostat v bura, ty vole. Já jsem ještě tady neviděl, jako... To je, tady je jenom, že si to nahrál fakt na podzim, jinak si šel. Ale jakoby i ty zase se přijedou, jsou... Jo, jo, jo. Jsem minulej ty, že máš ty ty kopeci. Že tady byly Češice, ty byly takové. Všechno máš tady na okres, ale... Přitom oni to, oni třeba minule, jakoby... Nadechám, že když to vidíš, ještě mají tady to, ale jakoby... Já jsem tam nebyl, ty vás neviděl hráčko. Víte, jediné, co jsem nebyl, když dále tady měl počít tam do vůbec. Tady. Jak tak šlo? A co jsem byl tam já se zase protahuje, že tam se musí dále zákonit. Vždyť je z těch lodí protažený, ne? Ne, jsme praskujeme, jak kouká po dole. Ale jak se to nemusí dělat nohama, tak je to fajn. Ale když jsou spolu nohama... Hele, Hršek jde. Svíčí. A teď jo, to rozsvíčení. To je moc blízká. Rozumí to. No to nebude mlát, ale ne. A teď. Lidi z karate staré. Bude možná Broňa, ne? To je Broňa asi znovu. To je zajímavý, že za gardu byl zraněnej, jo. Sešovi medailonek, ty vado, jako. Se můžete pamatovat. Panáček, ty vado, narvaný v tom brzdě slušně. Hej,
Saša Faninku, tyhle pojetí, že už jsou. Já tam. Hrajte na Sašu, já teďka točím ty tak. Ale mám. Ahoj, jo. Tam. Pojď. Nebuď se. Hele. Za výhodu, ty vole. Druhý kontakt. Tak se rozmyslili oba. Se prohlídli navzájem, víte, ale ještě to děli. To bude mít na Instagram, to ještě zrychlíme, tak to bude vypadat dobře. Ale hodně zrychlí. Ale to je to bude, no, ní, a to všechno mám, ale. Teď si řekl, že ho zabije věc. Tak si na plakát. Večerku neodevřou dneska. Když jsi se zítra bez rohlíku. Ale Michal asi něco chtěl, tam stojí takový bezradný. Nevím, co se nepovedlo. No, a teď to bylo dál. Čau. Ještě bych mu to víc slyšel, kdyby měl si štětně jako grilič, vejt mohlo. Stažený zelo, to vypadalo víc půl. Bylo tam to jo? Broňa, tyhle toho natočím taky, ty vole. To je figurka na plakát. Aspoň se vole, ale pero, vole. Ale bude to go. Až třetí to chytu. Bejžo, bože, to, ty vole. Nebylo by lepší dostat pokutu. Nehrát to. Nezveřejnit to. Musíte. Ten, proč to točím, vole? Proč já mu, to jsou videotéky. No, to by člověk nevíte. Ší pro trenéra, pak já pro trenér. To je rozbory, ty vlasku. To bych chtěl vidět, co by tady ještě to rozebíral. Tak by třeba mohli plakat. To Saša by se tam vyřešil. Umírání kartu? Ty vole. To neviděl. On prošel aby golmana umírání kartu. Tak se pojď podívat na video, ty vole! Ale půjde, mám musel spod! To nevadí. Já to natočení mám. A co chceš dávat karty, ty vemeno, ty vole. Že slučně jsou tu děti a dámy. Kamera. A Saša. Ty miluješ toho soukromýho, Saši. Do soukromýho medailům, kdo tyhle ten velmi kamarád. Ale prý zvuk je to dobrý. No, jasně. No to nemám. Já jsem tady večer ukázal na dělce, ty vole. Tím nemá co. Ale teď mám všechny tři řadě, ty vole. Kdyby se postavili na sebe, jsou dlouhý jak autobus. Pojď vole, z bubry. Saša, ten dýchá smrt. Tomu vždycky říká, že dýchá smrt. A zádech.
to tělo to potřebuje kyslíku, víš, s tím tam to řekni, co to říká. Uslyšíte všechno. Proč jsi vybral Roužnici, tyba? Tady je měst všude. Jo, a hezký parcelky byly lepší, jako nevím. No. Ty vole. No, proč ne z první? Ši, to nás bude ještě mezi. Se každý pochopí, že tohle z jedničky prostě vole přestřelí, ale ne tohle. Teraz v podstatě to tak jako to, jo? Ale to je sanávací. Ale tohle to ani v derdě nejde. Ne, ne, Bažgar, je máš zkušenou. Ty vole. A proč to má házet znova, ty vole? To nepovedlo, je? No tak zrovna tady nevím, jestli to uspěje. Hele, jak mi to... Tak teď jsem dobře. Hele. Ty vole, dobře, ale. Ne, to dobře. Nepřepůjí. Heavy metal. To je prostě. Ty vaši odrchlo, ty vole. Tak teď se něco stane. Teď. Seš na zvrtne kotník, jo? Nebo... Kontakt byl špatný. Myslím si, že ten měsíc jim pomůže. Já si to nezlepší. Ale stopni to, 90. Já už bych normálně to ukončil. Rok. Jebuš na sebe. 2 minuty. Ty krá, to bude dlouhý ještě. Nebude, než to koupneš, tak máš můžu prý. Ten namazanej 60. Chodí s děkám. Se Saša stojí úplně o bránu? Měli do branky se. Ty vaši nemaře 10. Já nebudu odcházet, já si myslím, že ještě není úplně všem dům konec. Parcik tu sedí, aro. No, ale. Jsou šance. Kopni odpadně. Pojď brovťáku do týhle. Rychle mi vybíhá z rámečku, ty vole. Dneska je brovka v rámečku. Přiděli jsme. Ale moc mi to nepomohlo. To tak jako svazuje to asi. Dobře. Je to bolestí. Ty tam Sešovi. Ale tak zase v finále to je to nejlepší, že se to jako paro, a je konec. Ale drak tam nabíhal, kdyby to tam dostal před tu bránu. Tak bylo nezastavené. Tady máme pohnutou druhou modrou tyč. Pro ně škoda zalévat. Pro ně ta garda by s nima nehrála hůř, ještě by byla sranda, vole. Měli bychom s tou devítkou problém, ty neběhali. A toho by jim napoužil. No, toho by Šeba zastavil. Šeba by mu tam dal bříško jednou. Hele. Tohle bude velký. To si natočím já. Saša je tam připravený, ty vole. Oni to budou... No, to je konec. To písky, vole. Já jsem i tak z toho. A to bude teda dlouhý video, ty vado. To si... Kam natočíš ty večerní hrátky, ty vole?
Už bude mít plný. Na těch 10 vteřin. To je pravda. Ale já mu to pošlu a vy máš to. Stačí to vodka. Stačí vodka. Já mu to pošlu a... A pozor. Dobrá ruka. Ruky je dobrá ruka. Tam jsou dva. Zasloužená míra.